Zdravím všechny posluchače a sledující a Honey Talk. Mým dnešním hostem je Jan Strach, český režisér, producent, kameraman hudebních videoklipů, což taky střihač a editor. Na české scéně si spolupracoval s jmény jako Viktor Šín, Izoman Díaz, Hector nebo Ben Cristoval. A nově si taky spolumajitelem The Mac a Second Market. Zapomněla jsem na něco? Asi je spousta aktivit, které nejsou veřejné, takže si na ně zapomněla jako právem vlastně. Třeba ale, co? No takový ještě jiný projektíky, kterých jsem součástí, nebo je supervizuju třeba, nebo takhle, ale tam prostě se tím jako nezdílím to každý den do stories, takže to moc lidí neví třeba ani. A můžeš se s náma o to podělit, co to třeba je to furt jako videotvorba, nebo... Hodně to z ní vychází, ale myslím si, že tam dojdem postupně. Super, co je nejvíc z toho, co děláš, co tě nejvíc baví třeba momentálně teď? Ta různorodost mě baví nejvíc, pořád a stále, to je takový furt jako vlastně, že já neustále docházím do toho bodu, kdy mě to vlastně přestává bavit, všechno, takže si vymyslím nějakou věc navíc, která mě to jako, mě rozptýlí zase, já začnu se do toho znova, jako se do toho zapálím a dělám si nějaký nový projekt. Takže, ale kdybych měl jako z těchto projektů, který si zmínila říct, jeden hlavní, tak je to asi The Mac teďka momentálně, protože hezky vidím, jak to roste pod rukama, jak s Petrem na tom prostě makáme a máme v hlavě i prostě na stole teďka spoustu konceptů, který postupně budeme vydávat. Pod Megem. Pod Megem, přesně tak. Podobně jako v rap, tak takovýhle podobný koncepty máme jako dost. No, a ta změna je obrovská. Jako od té doby, co tam jste teďkonc nově, jak dlouho to je, co jste spolumajitele? 8 měsíců. Tak jako je to obrovská změna. Jako já jsem sledovala Megy předtím a vidím ten rozdíl od té doby, co tam jste. Čím vlastně spočívá tvoje práce? My jsme teď před podcastem zmínil si, že vlastně každou věc, která jde ven, tak ty schvaluješ. Yes. Jak probíhá ten kreativní proces a to vlastně tvoje role v Megu? No, v Megu čistě. Mm-hmm. Tak čistě v Megu je to z mý strany primárně hledání peněz. Mm-hmm. Jako komunikace s klientama, vymýšlení obsahu pro ně a vlastně jako dostávání jejich brandu do těch našich pořadů. A tak to už si vlastně dělal skrz klipy asi, přesně ne? Přesně tak. Takže pro mě je to vlastně přirozený celkem. Mm-hmm. A hezky se tím propil ten svět, že já jsem vlastně z té své reklamní tvorby a klipové tvorby vzal ty vlastně klienty svoje a nabídl mi mediální prostor. Takže oni teďka, když za mnou jdou, že potřebuje něco vyrobit, tak se mnou řeší výrobu. Přesně tak, je to vlastně další služba navíc pro ně. Stejně tak, ale to je naopak, že Mac mi přitáhl nový klienty, se kterými můžu řešit spolupráci i skrze tu videotvoru, takže je to super. A v Megu je to teda tohle, schánění peněz, protože z něčeho to samozřejmě musí fungovat, aby to mohlo takhle jako růst. A určitě nějaká jako creative direction, kterou máme ale přesně půl na půl s Petrem, spolumajitelem. A tak různě, jako vůbec tam netočím, vůbec nestříhám nic. Teď to vlastně celý všechno má na starosti Petr, který to komanduje s týmem a já jsem spíš přesně jako na tyhle. Jaký je ten kolektiv tam? Jste tam spíš asi kluci, že jo? Kromě Verči tam nikoho. No. Jaký to je? Pracovat takhle chlapi tak spolu a jako mě to přijde jaký všechno hodně vyčilovaný. Funguje tam jako jaká ta vyložená jako morálka, že tady jdeme točit. Nebo je to takový jako přirozený proces, tím, že je to vlastně jako fun a všechno, co děláte kolem, třeba potkali jsme se na Zrče, tak to je jako strašně příjemný, že jo? Vlastně pracovat v takovémhle prostředí. Jak to tam funguje? Je to něco mezi, no. Je to vlastně, my jsme do toho nastoupili a přesně to bylo takový, že jako na salámu, že vlastně všichni to měli tak jako, že v klidu. Ale my jsme řekli, že prostě pokud do toho jdeme, protože tam byl ten bod, kdy my jsme se rozhodli to koupit a udělali jsme si schůzky se všema z Megu, co už tu dobu tam byli a řekli jsme, hele, půjdeme do toho, ale chceme prostě, aby to fungovalo a to bude fungovat jenom při nějaký disciplíně, takže jsme si dali nějaké podmínky a dodnes to všechno funguje skvěle, takže je to organizovaný. Samozřejmě do toho je namíchaný jako spousta prostě jako free mind, prostě je to takový jako v klidu. Všichni mají jako čas, jasný, to se na tom nezmění, občas někdo dorazí pozdě, ale všechno se jako děje tak, jak máme release plán, není to takový, že se něco natočí, pak teda tak to vydáme třeba dneska, máme jako ten normálně rozfázovaný release plán a všechno možný. Máte porady prostě. Máme porady, jednou týdně máme poradu a funguje to, no, funguje to. Co s tím, dál, že teda třeba? Vlastně tam jsou kluci, promiň. Je tam Veronika, moderátorka a jinak máme externě ještě kameramanku třeba Natálii Šnoblou, která teďka často chodí a natáčí různý akce a tak, ale myslím si, že to není jako ten, spíš si myslím, že pro holku je těžký chytit ten humor náš.
Jo, třeba jo. Jako Veronika je úžasná v tom, že prostě chápe ty naše rejpový prostě keci, jako, jako debilní vtipy a tak, takže jako... Jo, Verča je super, hrozně hezky tam zapadá, jako na to, že je holka, tak tam jako fakt, jako její osobnost, myslím si, že přesně to jako bere. Yes. Je to krásná ženská teda mimochodem a prostě zapadlo to super. Co dál jsem se chtěla v Megu, kam to hodláš posunout dál? Ty jsi začal vlastně s rapem, že jo? Teďkon ten to velký koncept na parátě, nebo určitě jo, ale co třeba dalšího chystáte? Tak určitě v rap bude mít pokračování. Mm-hmm. Jako teďka v mém diáři je hodněkrát tak řešení toho růstu tohohle projektu, aby vlastně ten v rap se mohl rozrůst dál, aby to nebylo znova to stejný, abychom nebyli znova jenom nějaký 3-4 porotci, který jenom to vyberou online a pak bude něco na pódiu, kde, to, kde se jako ukáže, ale chtěl bych to posunout. Chtěl bys to třeba v televizi? Zvažuju to a vlastně nechávat si na Megu jako ty koncepty, který budou jaký ty věci jako backstage a tak, ale ofiko program mít televizi. Je to, ale nemůžu říct jako, že to bude. Je to něco, nad tím přemýšlím. Aha. Je to taký pade na pade, že teďka jako řešíme si vůbec, co má smysl, jestli není lepší se udělat všechno sami a udělat se na svý televizi v podstatě jako online, že jo. Jasně. A takže tohle je věc, kterou zvažuju a uvidíme, ale řeším hlavně jako partnery, který by do toho mohli jít a udělat to s náma velký prostě, no. Že jako nedělat to takhle komorně, jako, že to bylo jako těžký punk, to jak jsme to udělali, byl těžký punk, takže to dopadlo dobře. A bylo to super. Jo, ono to jako, bylo to sledovala, fajn. No. Bylo to fajn. Pak vlastně, co bylo blbý, že vlastně jsem u vás teďkon byla na rapových rebusek a ptali se, kdo to vyhrál. A já jsem tu poslední epizodu jsem neviděla, takže, ale jinak jsem na to koukala vlastně celou tu dobu, mě to jako bavilo hrozně, no. I skladba tý poroty, fakt jako... jak byly vlastně ty první dva díly byly stejný, že jo, to jste vybírali jenom. No. Jako bylo to dobrý, no. Takže, ale určitě je tam prostor, kam se posunou dále, super, že nad tím přemýšlíte, furt rostete a... No a nějaký další projekt? Na Megu? Co má, na Megu, no. Máme vlastně podobný koncept, ale s producentama hudebníma. Aha. Že bychom vlastně chtěli takhle posunout. Bude to divácky stejně tak zajímavý, jako když se můžou jako uprovnit někoho. Fakt? Protože mám to, jako nebudu odhalovat úplně, jak to bude vypadat, protože tím teďka... budu definovat to, jak to bude, ale je to furt jako v rámci scénáře teď, takže, který teďka vymýšlíme. Takže zatím řeknu, že to bude cizka s producenty a divácky zajímavý to bude určitě a víc tomu neřeknu. Dobře. Ty jsi vlastně krom projektu spojený s hudbou, když jsi natáčel klipy, tak dost často točíš, nebo nevím, jestli teď, ale máš za sebou i nějaký reklamní spoty. Mm-hmm. Spousta lidí si myslím, že si definuje hlavně jako režiséra hudebních klipů. Jaký byl třeba jaká byla největší reklama, jakou jsi dělal? Pro jakou značku, budget? Co pro tebe bylo nejzajímavější? Je to většinou bývá jako velký budgetový věci. Možná třeba kolikrát je zajímavější, jako pro lidi většinou je zajímavější jako jejich oblíbený interpret, ale tohle, že já to vidím z druhé strany, jsem taky s ním režisérem chodila, že to jsou potom opravdu velký produkce a zajímavý projekty. Jasně, já jsem jako nespadnul do takový těch obrovský produkce, že bych dělal 10 milionový projekty. Mm-hmm. A dělal jsi třeba Nespresso a taky zajímavý. Jo, dělali jsme jako Sprite, Coca-Cola, dělali jsme Jaguar a jako těch projektů je spousta, co jsme dělali reklamních, teďka jsme dělali třeba pro Albion a Auta průhonice, spot. A ta reklamní tvorba jede, všechno to jede prostě tak ruku v ruce, ale vlastně nevím, jaký byl největší. Hrozně těžká otázka pro mě. Já mám totiž non-stop jako 30 projektů, který se jako jedou prostě najednou. A vždycky se jenom jich 5 ukončí a 5 jich přibude nových. A vlastně třeba 15 z nich jich je jako v produkci mojí bez strachu, kde mám režisér, který to dělá. Jasně. Zbytek mám já. Že to převádíš trošku A že to spíš jako supervizuju. Tak co ti napadne jako první, když že jsi řekl, že I made it, prostě to bylo fakt dobrý. Já to moc nemám tohleto, já jako fakt? Jsem tak sebekritický, že většinou to dokončím. Dobře, tak já už se konečně musím zeptat, ty jsi jaký znamení, prostě. Já jsem pana. Já jsem si to myslela, proto já jsem taky pana. Okay, a jak jsi hodně workaholic, hodně takový sebekritický, máš všechno naplánovaný a hodně takový, tak já jsem přesně proto se na to chci zeptat už od začátku, protože já vím, že jsi pana. takže to chápu. Ale stejně, není nic jako, anebo takhle, máš něco, co by si chtěl dělat? No já si dělám to svoje, to je jako základ a mám teďka v hlavě dva nový projekty, který jdu úplně jako vlastně bokem od té videotvorby, takže pro mě je teďka jako základ se ustálit ještě jako v
té podnikatelské rovině a udělat si vlastně, ono už trochu takové jako ten podnikatelský záměr je, že v tom Megu, je to v tom Sekáči, takže já se jako oťukávám ten svět tenhle ten, že mě nebaví být na jednom místě furt. To znám. Že já jako furt jako mám takový tiky, že no, tak bych mohl udělat ještě tohle, teď jako ještě tohle. A mám teďka prostě dva projekty na stole, které jsou úplně mimo tohle. Samozřejmě tam jako skrz tyhle projekty výhoda toho, že tam mám to médium, mám jakoby tým, který mi to dokáže natočit, nafotit, všechno. Takže to je jako vymýšlím projekty, které symbiózou fungují, že to vlastně dokáže se podporovat vzájemně, pak třeba prodej toho produktu, nebo že uživatelé, že to jedna z těch věcí je třeba aplikace, takže ty aplikace vlastně dokážou dostat lidi přes svoje prostě nějaký sítě. Jasně. Takže pro mě vlastně věc, kterou já chci, je mít tady tenhle ten jako rozhled a vlastně tu různorodost té práce non-stop. Ale nemám, jakože nenaplnil jsem tvůj otázku vlastně moc. Jakože... Ale já to chápu, protože já mám úplně to samý. No. Já mám značku, tohle, podcast, tamhle to chci a já to úplně to znám. Jako takový to, že vlastně tě to nenechá klidným a no. Že i víš, no. Že jak jsi kreativní, že to chceš do všeho trošku opřít a když to funguje ještě společně, tak je to skvělý. No. Takže to chápu. Tak. Dobře, tak pojďme k těm hudebním klipům. Na to se já osobně těším nejvíc a to je něco, co tě tak jako nejvíc s tím profiluješ, definuje, je to asi nejvíc na české scéně. Asi pro diváky rozhodně. Myslím si, že i pořád. Tím, že mám je ten projekt Most Wanted a všechno, tak asi jo. Takže ještě stále točíš. Mně přijde, že teďkonc je to takový trošku míň než. Přišlo mi, že jsi měl jedno období, kdy každý klip, co vyšel, byl snad od tebe. Jako to bylo šílené. To bylo, no. Tak to bylo asi rok nebo dva zpátky, no. Kdy prostě každý týden vycházel jeden, dva klipy od nás prostě. A to bylo jako šílený. Ale to bylo tak, že jsme přesně dělali i high-budgetový klipy, i low-budgetový klipy a pak vlastně tím, jak jsem se rozrostl o střihače a o všechno, tak se z toho stala taková jako továrna na klipy. A teďka vlastně jsem se stal do toho bodu i tím, že jsem koupil ten magazín a všechno, že vlastně by to nebylo udržitelný časově ani jako pro mě energicky, takže jsem vytvořil tu produkci bez strachu, kdy já tam mám pod sebou prostě třeba 10 tvůrců, kterým takhle jako pinkám projekty, který já cítím, že oni se na to hodí. Řeknu prostě, hele, tohle, že když člověk natočí, já jsem natočil podle mě tak 500 klipů třeba za život. Jako. A už se to opakuje, víš, že potom přijde někdo a řekne, no já bych chtěl klip, pošle mi track a řekne třeba představu, řekne, hele, nechám to na tobě, ale mě by se tam líbilo něco takového. A potom už jako víš, že stejně to tam asi tak jako nějak cca bude muset být, tak v ten moment už si říkám, tyjo, to jsem točil třeba 5x. Aha. Prostě nechci dělat znovu, nebo jako už jako bych do toho nedal to srdíčko, víš, tak říkám, jasně. OK, dám to tady tomuhle z produkce, protože ten je na tohle dobrý a ten to zvládne ještě možná líp než já, protože ta nová krev jako má něco do sebe. Jako no že... a máš takový to, že třeba já osobně, cokoliv, co dělám, tak musím všechno schvalovat, musí to jít přeze mě a nejsem schopná úplně dát tu důvěru, možná zase jako ta pana perfekcionista, máš to sobě, že jako se pod to dokážeš podepsat, i když je to někdo pod tebou a asi ty lidi znáš, víš, jak pracujou? No je to... Byl to hlavně dlouhý boj, než jsem ty lidi našel a než jsem se jako ověřil, že ano, můžu jim věřit. A teď to mám, prostě, když jim zadám ten projekt, tak se mi jako v 99% nestane, že by mi odevzdali něco, co mi přijde jako špatný. Aha. Že vlastně to, co jsem čekal, kolikrát je to ještě lepší, což je jako skvělý pocit. Ale jsem náročný, no. Jako, že to, co říkáš, prostě všechno jde přeze mě, všechno zkontroluju, všechno opřipomínkuju. To je i jako význam té produkce bez strachu, kdy já nechci, aby ten můj klient, ať už je to interpret nebo prostě značka nebo kdokoliv, jasně. Tak nechci, aby měl pocit, že já ten projekt nechci dělat, tak ho dávám někomu jinému a že na ně kašlu. Jako to vůbec právě, jako bych to nejraději dělal všechno, ale to bych se musel naklonovat, takže v ten moment je pro mě časově úspornější, když jsem v momentu jako supervize. Vím, že ten člověk, který mu to dávám, tak to udělá tak, jak si to představuju já. A jenom mu tam dávám ty podněty tak, aby viděl, jak to dělá. Já mu řeknu třeba, no, tady máme tady tenhle projekt, scénář nechávám na tobě, tady máš námět. A udělám mu třeba pár řádků toho, co by tam mělo, kde bej, tak by to mohlo vypadat. Protože já mám jako hrozně rychlou... hrozně rychlý kreativní proces. Mě jako vymyslet třeba klipy, co děláme, tak většinou mám vymyšlený třeba za hodinu, za dvě, když se k tomu jako sednu a podaří se to. Je třeba i ty větší klipy, co jsme dělali teďka, taky jako výraznější, ať už to byl ten Poddrn s Nektendem, nebo Cheers s Viktorem Šínem a s Rytmusem, tak vlastně všechno to bylo takový, že ten základ jako takovej, samozřejmě pak to ještě člověk šperkuje, něco se s tím hraje,
ale bylo to vlastně třeba za hodinu, za dvě hotový, takže v ten moment já jenom takhle se nad tím zamyslím, pošlu to tomu tvůrci, on to jako vlastně dodělá, udělá moodboard, všechno, pošlem to tomu klientovi a ještě předtím, než se to točí, tak já si na tom natáčení třeba jako odobjevím, máme společný koly a vlastně jakoby jsem furt součástí toho projektu jako v rámci nějaký supervize. Jasně. Pak i připomínku střih a pak to v finále. No. No a ten kreativní proces, když není takhle, stává se ti třeba, že i ten klient nebo interpret přijde sám s celkovou myšlenkou a ty musíš jenom jako... Jo, to dělá třeba ISO. To mě napadlo právě. To dělá ISO, to třeba 1-2 vlastně bylo tak, že jsme se asi třikrát potkali u nich ve studiu a vymýšleli jsme to spolu ve studiu. Kdy on měl vždycky něco, hele, já bych tam chtěl tohle a já si mu řekl, no, ale můžeme to udělat třeba takhle, bude to lepší. Že vlastně tam jsme se jako na tom spojili a vyloženě jsme se to jako připomínkovali a šli jsme prostě vteřinu po vteřině toho klipu a všechno to bylo vymyšlené dopředu, všechny přechody a podobně. A bylo to vlastně takhle jako definovaný předem. Je to pro tebe OK, nebo spíš máš radši, když máš volnou ruku? Tak ono se to moc neděje, že by lidi chtěli do toho kecat. Oni to radši jako... Tak já si zase můžu představit teda jako... Jasně, jasně. Záleží samozřejmě jak kdo, ale Izo je v tomhle třeba extrém, jakože on prostě... No já za to hrozně obdivuju. No on je král jako v tomhle. On má strašně jako cením, přesně taky disciplínu, fakt to vedou jak firmu, má prostě jasnou vizi. A já taky lidi úplně miluju prostě, že ví, co chce a bude to tak. Yes. A když se sejde s někým takhle kreativním, jako seš ty, kdo to umí vytvořit, tak si myslím, že pak přesně vzniká jako fakt dobrý věci, no. Jo, jako v tomhle tomu obdivuju taky, protože udělat hit a do toho ještě mít představivost na to, co v tom klipu bude a jak tam chce působit a mít kompletně vymyšlenou image a všechno, je to jako, je to mozek, no, jako v tomhle. Takže, ale je to extremista v tom, že prostě 90% interpretů za mnou přijdou a řeknou, tady máš track a něco vymysli a tady máš peníze. A vlastně to je všechno a nechtějí se o to starat, oni už u mě mají vlastně tu jistotu toho, že to bude jako kvalitní nebo že mají nějakou garanci už po těch přesně jako 500 klipech, co jsme udělali, tak už jako věří, že asi to bude v pohodě a jediné, co se stane, tak zase v 80% se stane, jo, dobrý, jdem do toho, tady prostě ty peníze, pojďme točit, dej mi termín a zbylých 20% je tam jako v té fázi, že řeknou, no, to je super, ale vadí mi tam tahle scéna. Jasně. A chtějí třeba změnit, jako, ale je to hrozně rychlý pak. S kým se ti spolupracovalo nejlíp? No, baví mě to s tím Izem, protože on vlastně vždycky mě vlastně jako překvapí něčím. Jo, a že to nevymýšlím jenom já, je to v ten moment přesně takový, že on jako jeden z mála přijde a řekne, hele, pojďme udělat něco takového, takového. A najednou mě to vlastně jako inspiruje v tom, jako je to jiný způsob práce pro mě v ten moment, takže s ním mě to baví vždycky, s tím, že i ta hudba jeho je mi nejblíž, takže tam je to jako super. Baví mě to poslední dobou s Nektendem hodně a asi i jako vlastně se všema, jakože já jsem se všema v pohodě. Jak jsme se o tom bavili, než jsme začali nahrávat, že já jsem taková křižovatka jako mezi všema. Jasně, to takže já jsem se všema jako v pohodě a vlastně nemám s někým jako clash vloženě. No, v rozhovoru s Humrem podcastu si zmínil, že když třeba máš s někým blbou zkušenost, že potom už ani nemůžeš poslouchat tu hudbu, když o někom víš, že ten člověk třeba kretén, že si tě to tak zprotiví, že už ani jako... kdo byl třeba kretén? Jsi křižovatka, ale tak nikdo asi musel být, že jo? Jo, tak pár kreténů se našlo, ale to většinou jako nebyly ta ačkový repeři. Víš, že to nebyly jako jména, jako, který... Naopak, jako, měli... Paradoxně ty menší repeři jsou jako větší kreténi než ty háčkový, no. Ale jak do, jakože prostě zase potřeba brát, že ty lidi jsou osobnosti a každý je jiný a je potřeba to brát trochu jako s rezervou, ale zároveň komunikovat, no, že prostě říct jim, hele, tohle mi jako není OK, to mi přijde OK. A většina těch lidí má jaký sebereflexy, takže jako ti pak řeknou, jo, to je v pohodě OK, sorry, nebo tak. Víš, jako... Tak pojď řekni nějakou pikošku z natáčení, něco to slyším, to chtějí slyšet prostě. Řeknu, jsem jak hrob. Dobře, tak když se budu ptát konkrétně, tak Iza máme tady probraný, jako jsem na začátku zmiňovala, co třeba spolupráce s Rytmusem? Rytmus, na něj vlastně se všichni vždycky stěžovali a vždycky mi všichni říkali, ten přijde 5 hodin pozdě. Jo, tak tam mám úplně opačnou zkušenost. No právě já taky. Protože on vždycky, jako všichni na ně hrozně pičovali v tomhle, že prostě problémy, že jako něco tady to. A já jsem s ním neměl ani jednu špatnou zkušenost. Vždycky byl včas, dokonce občas i dřív, než měl. Komunikace super a vlastně i feedbacky ke klipům jako nula. Že prostě vždycky jako spokojený, dává velký shoutouts jako všude a Rytmus je jako král, no. Rytmus je super.
No a poslední, kdy mě napadá, jako jsem tady na začátku zmiňovala, Ben Kristoval. Ten je takový vyčilovaný, ne? To je úplně vyčilovaný. Ben je v pohodě, Ben je super. S ním jsme taky dělali podle mě tak 10 klipů. Parno, on je prostě, jak říkáš, on je kliděz. A tam je to vždycky fajn. Když bys měl někomu trošku jako tu představu, jak to probíhá ten klip takhle, když si najde sponzora, kolik třeba takový klip stojí? Jaký třeba nejdražší klip si natáčel? Když nemáš sponzora, platí to ten interpret sám? Nebo ty máš vlastně v rámci Most Wanted pomáháš začínajícím interpretům? Tak tam taky. Jsem někdy četla, že to jde snad z prodeje merče a že to zašiťuješ ty? No, to jsou jako tři různý způsoby, přesně. Buď je tam sponzor, který do toho naleje od 100 do 500 tisíc korun třeba a tím jakoby vlastně pokryje nějakou základní tu výrobu prostě, tak aby vzniknul jako kvalitní klip. Ale tady na scéně vznikají klipy od jako 5 tisíc korun pořád, i když tak. Prostě rap vydělává velký prachy, tak je možný, jako je nechápu, jak je to možný, ale prostě se stane, že někdo se nacení na 5 tisíc korun a jde vyrábět videoklip. A to jsou asi nějaký začínající. No jsou, ale snižují tím cenu všem ve výsledku a vlastně všechny služby ti jdou nahoru, ale furt v téhle tý jako tvůrčí rovině jsou všichni takový jako jo, to kaču tam za pětku, to je v pohodě. Tak za to nejde ani jako technika pořídit, ne? Pořádná, jako za 5 000. To neuděláš nic za 5 000. Mhm. Dobře, tak potom se nebavme. Jakože to nás všem natáčíme za 5 000 asistenta. Jasně. Něčeho. A jakože to prostě, i to Jasně. je jako levná částka ještě. Mm-hmm. Tak když se bavíme o těch jménech, které třeba teďkon jsme zmínili, tak tam, když se natáčí klip, tak... Teďka se to posunulo. Dřív to bylo, třeba 5 let zpátky to bylo, že 100 tisíc byla taková ta jako jdem točit dobrý klip. Mm-hmm. A teďka to je klidně 300, 400, 500 tisíc jdem točit dobrý klip. Že jako se to tím, jak rap narostl, víc shows, víc prodejů, víc streamů, všechno, je v tom víc peněz prostě, tak všichni se trošku jako předhání a investují do těch videoklipů víc. A většinou se ho pohybuje kolem prostě 300 až 500 tisíc. Teďka děláme jeden, který je prostě jako milionovej, dvoumilionovej, ale to jsou ty případy, kdy se to naleje ten jako velký sponzor a řekne, hele, to uděláme, to bude bomba. Mm-hmm. A když se ho platí sami, tak je to většinou těch 500 000 víc ne. Myslíš, že tomu pomohlo třeba COVID tím, že se i zvedlo celkově online, že víc začali interpreti jako do toho sypat peníze a vytvářet víc kontentu? To si právě myslím, že ten to jako docela zabrzdil. Tak? Jakože určitě online se zvedl, ale klesl prodej merčů, mm-hmm. Protože to neměli kam nosit. Lidi byli doma, takže moc jako nepotřebovali 10 triček, že od někoho. No první vlna byla dobrá, to se lidi nudili doma a nakupovali, ale pak to šlo dolů. Právě. Jako, beru to jako celek, beru to z dlouhodobého hlediska. Zároveň nebyly koncerty, takže najednou interpreti byli takový jako aha, teď nevím, co bude dál, takže nemůžu jakoby dát půl míče na klip, ale musím dát zase to kilo zpátky. Tam to vlastně šlo zpátky. Přes dobu covidu jsme začali spíš jako low budgety a takový jenom prostě rychlovky, aby se udržoval ten online přesně, aby na tom onlineu byly vidět ty lidi, protože vlastně lidi diváci, posluchači hrozně rychle zapomínají. Mm-hmm. Že jakmile neuděláš rok nic a nejseš aktor si to furt může dovolit, ale jakmile jsi prostě začínající interpret, který bouchne a rok nic nevydá, tak na něj zapomenou a je to jak potom, kdyby začínal od znova prostě. Takže ty lidi rychle zapomínají a právě kvůli tomuhle jsme tvořili ty low budgety, aby to bylo přijatelné pro ty interprety, i když je covidní sezóna a vlastně nemají ty shows a tak. Teďka jsou zpátky shows, zpátky lidi mají jakoby možnost si kupovat merch a mít ho kam nosit. Druhá věc je, že zpátky jako nějaká krize, která se dost projevuje na prostě střední vrstvě a rozděluje se taková ta mezera mezi jako nižší vrstvou a vyšší vrstvou, myslím jako příjmově, rodiny a tak, tak prostě taková ta střední vrstva, což je největší procento posluchačů a který nejvíc kupovali podle mě merch, tak najednou vlastně se buď dostaje do té jedné nebo do té druhé strany. Uhum. Takže ty prodeje podle mě jedou, některým interpretům jedou jako brutálně, ale už to podle mě není tak, jak to bylo dřív. Stejně. Ale to nějaká moje domněnka a nějaký... Jako no, to není, no. Nic není jako tak. Ale jakože teď jsou v tom zase peníze zpátky tím, jak jsou koncerty, festivaly, prostě všechno online šel nahoru stejně, tak či tak to tomu možná pomohlo, že se lidi víc naučili prostě poslouchat a sledovat hudbu online. A zase je toho podle mě jako všeho mnohem víc. Teď já jako pozoruju to, že
extrémní kvantita, jako obecně teda ve všem, ale i na tom onlineu. Že to, co dřív mělo 500 000, má teď 100 000. Jako YouTube umírá v tomhle, že prostě ta kvantita to zabíjí, protože dřív... I ta rychlost, to je, že TikTok a všem to je to, no. Stopro, že prostě lidi radši kouknou na TikTok, když mají volnou chvíli, a YouTube se stává takovým vlastně parťákem na večer, když už fakt máš jako čas a nudíš se. Jo. Což dřív to bylo tak, že čekáš prostě někde na zastávce, na bus, tak si pustíš YouTube, 15 minut OK. A teďka jenom chceš projíždět jako TikTok a Reels a co všechno, co já vím. A ten YouTube vlastně v tomhle tom docela jako trpí, no. Ale celkově ta životnost těch videí, že prostě uděláš klip, uděláš i jako u tebe video, cokoliv, a má to životnost 2 týdny, 3 týdny maximálně. U nás na tom Megu to má životnost jako týden třeba, protože potom už jsou u nás, že jo, další videa, tam je to jako koloběh, že vydáváme 3-4 videa týdně, takže tam prostě se ten obsah jako vzájemně vlastně potom posouvá pryč. Ale v minulosti třeba u těch klipů prostě měl životnost třeba 5 roku klidně, nebo jako 4 měsíce. A teďka... A mě to bylo takový, jako, že ten klip, že jsi to pamatoval. A dneska, jak se to všechno... Nebo ten YouTuber. A dneska, jak je toho všeho hodně, už si o těch lidech ani tolik ty věci nepamatuješ a nejsou pro tebe tak signifikantní tím ničím. Je to zvláštní, no. No, na jednu stranu jo, ale na druhou stranu, když se zeptáš 12-letých, 13-letých dětí, tak furt na ty YouTubery reagují stejně jako v minulosti. Já víš, že ty lidi, co na to mají... Vidíš, no, jasně. To je zajímavý názor. Ale jakože, když máš čas, tak to sleduješ úplně stejně. Já jsem vlastně mám mladší ségru, který jsem se u toho jako všimnul, ona sleduje Creepa nebo někoho takový, jak on Creep se jmenuje. Jo, ten má nejlepší prodej u nás vlastně na firmě na druhém místě. Jo? A já že, kdo to je? No. To je obyčejný normální týpek, jakože nemyslím, ale jakože vůbec jsem nevěděla, kdo to je. Nevím upřímně. No. Jako, mám brýle dluhý vlastně tež. No, jo, a, vlastně vím, jo. No, a tak právě toho třeba jako fanaticky sleduje, jakože já říkám si, ty vlastně, to bylo v té době úplně stejný. Taky jsem si myslel, že už to tak není. Prostě nějaký možná hry. Že už to jde mimo nás. No, to... A do toho ještě YouTube, podle mě, jak se vlastně ty algoritmy jako posunuly, tak už nám ani nenabízí tyhle videa, protože ví, že nás to nezajímá. Ale nabízí to těm dětem. Algoritmus je šílená věc. Jakože akor TikTok normálně odhalí tvoji orientaci, úplně skrytý touhy a to, co, to, jakože to je extrém. To je extrém, já se tady toho jako extrémně bojím. Je to crazy, no. Každopádně jsem se chtěla ještě zeptat k těm klipům, jestli máš nějaký vzor, co se týká točení třeba venku. Co tě inspiruje? Kde hledáš inspiraci? No, hodně lidí mě připodobňuje ke Cole Bennettovi, což je Lyric Lemonade v Americe, takový kanál dost jako podobný Most Wanted, a určitě jeden z kanálů, který se inspirovali, abych mohl založit Most Wanted a jako viděl, jak to uchopit, a vlastně jsem měl možnost takhle tam ty interprety propojovat. Ale jako vlastně pravdou je, že já vůbec nekoukám na klipy. Jako vůbec, ne, vůbec. Já prostě nemám čas sledovat. Já jako nechodím, nemáš, já sedu... Nemáš vůbec jako kreativní chvilky, že bys nasával energii? Jediný, co chodím do kina. To je všechno. Já nekoukám na klipy, co se dělají tady klipy, co se dělají ve světě klipy, vůbec. Já na to vůbec nemám čas, já mám, jak jsem říkal, 30 projektů, který musím každý den řešit a připomínkovat a co všechno, nevím, co všechno prostě. A jak víš, že to bude furt fresh? Nevím. A tak co děláš o svém volném čase? Někde to člověk trošku nasávat musí. Tak když máš volno. Já nemám volný čas, jakoby. Nebo jakože... Když už ho mám, tak jdu do toho kina třeba s přítelkyní. Víš, jakože mám to jako takhle, že prostě se jako snažím kulturně dovzdělávat, ale není to tak, že bych se sednul a koukal, že hodně lidí tak má. A já jsem to možná v minulosti měl taky, že jsem si třeba pustil YouTube a jenom jsem koukal na klipy. Jo. A zajímalo mě, co se děje, co vydávají, a už mě to úplně jedno. Už to je úplně jedno. Jo. Já prostě těch projektů jako mám tolik, že jsem rád, že si odbudu to svoje a pak jdu radši od toho dál. Mm-hmm. A možná to je jako. Fresh čas se v tom udržuje tím, že je ten magazín, že jakoby sleduju skrz ten magazín, co je novýho. Jakoby tam na mě skáčou novinky, že jo, nebo v newskách, co máme každý pondělí, tak tam na mě vyskočí, že vyšel nějaký klip, tak tam vidím úryvek. Ale ve výsledku jako to vůbec nesleduju, no. To třeba, ty možná přes ty mladý ještě tvůrce, že oni to možná sledujou a oni to do toho klipu dostanou. A že oni tam dávají to jako ta nová krev. A to je vždycky potřeba podle mě mít kolem sebe jako mladou krev. Mm-hmm. Já už to dělám prostě 8 nebo 9 let intenzivně, jakože každý den, i během střední jsem každý den, že začal magazín v tu dobu, já jsem tam tehdy točil jako kameraman, jsme každý den točili třeba 4 videa. Jakože reportáže, nějaký novinky, úplně zbytečný videa, který vůbec... Baví tě to ještě furt? No,
Jak co? Jak právě to je ono, no, že jako, když se to opakuje moc, tak ne. Mm-hmm. Ale když je to něco nového, když se to zapálím, třeba teďka připravujeme jako super klip s Robinem Zutem, tak na to se mega těším, protože vím, že to prostě bude bomba. Mm-hmm. Mám to zpřízení s tím, že já jsem s Ústí původem a že vlastně to je celý v Ústí. Nebo je to tak, víš, jakože hledám se za těma věcma s těma projektama teďka jako něco navíc, co mě do toho právě jako zapálí. Jasně. Ale jinak samou sobě, jako, že bych šel natáčet někam něco, to je jako vůbec. Mm. Vůbec. Když jsi chodil na školu, chodil jsi na filmovou školu. Uh-huh. A myslíš si, že to je taky dost diskutabilní, myslíš si, že škola ti dá to, co potřebuješ k tomu, aby si byl třeba nejlepší, nejznámější režisér hudebních klipů, nebo spíš je to takový to... Tak u hudebních klipů vůbec ne. Ne? To je to samo o tom se ani... něčeho jako vytváření. Jo, jako určitě ze školy, jakýkoliv škole, ať už je filmová, ať už jdeš na kuchaře, ať už jdeš na cokoliv, tak z ní dokážeš vytáhnout informace, které tě posunou. Podle mě, aspoň teda. Ale já jsem šel tou cestou, kdy jsem tu školu měl vlastně jenom jako... doplňkověji. Ty už jsi tehdy pracoval teda. Já jsem tehdy pracoval, právě jsem točil, já jsem první klip natočil ve 14, takže já jsem jako od té doby prostě ušel. Jaký za 5 000? Jo, zadarmo, nebo za 2 možná něco takového. A to bylo prostě takový, v tu dobu to bylo jako vlastně normální. No v tu dobu normální, to bylo, že wow. A začal jsem si teda tímhletím vydělávat, na jednu stranu, protože jsem musel, protože jsem najednou přišel do Prahy a byl jsem na intru a neměl jsem jako nic, takže jsem musel začít něco dělat. No a právě se ty projekty jako rozšiřovaly. Můj bratranec Nobody začal dělat Edict. A ty to nevíš? Ne. To je můj bratranec. Nobody je tvůj bratranec? No, cože? Já jsem se připravoval na rozhovor tady. Počkej, to, tak tohle jsem vůbec nevěděla. Je to tak? Tak tohle jsem vůbec nevěděla. Protože to je zase důkaz, já vůbec říkal, českou scénu a nějaké takyhle vztahy jako... Proto jsem říkal, že asi, když říkal, že mám vždycky kolem hezký holky, tak to je kvůli tomu, že to máme v rodině. Protože to prostě strachové, tak moje. On je Jakub Strach, že jo? No jo, ty vole. Mm. Jako mám, já mám zakorovaný jako nobody a přitom, no jasně. No jasně, ale on to asi jako hodně lidí neví. To je takový vždycky jako jednou za čas někdo je takový překvapený z toho. Ano a právě to taky dost tomu pomohlo, že vlastně on začal dělat Edict a já jsem hnedka na něj naběh, já jsem ho furt otrhoval. Mně bylo 14 a já jsem mu furt psal, ahoj Kubo, můžeme něco točit, prosím, já ti budu něco točit, já ti chci něco točit. A úplně mě ignoroval, že v tu dobu, protože jsem mu furt psal kolik prostě blbosti. Od sebe? To bude 23? 23 mi je a myslím si, že jsme o 5 let. Okay. No. Takže jsem ho otrhoval, že on jako v 18 nebo v 19, 20 úplně jako, že no, že to jebal prostě. A udělal právě Edict, tak jsem mu řekl, že mu to budu točit jako normálně z té akce nějaký aftermovie, cokoliv. V tom jsme se teda potkali, že to dává smysl. No a vlastně manažer Nobodyho je Matěj Kretík, nebo byl, nevím, jestli je stále, ale ten to právě začínal dělat s ním, ten Edict, Matěj Kretík. A Matěj Kretík je i bývalý majitel Megu, od kterého jsem to vlastně jako kupoval a on mě tehdy zaměstnal v Megu. A tam se to vlastně všechno propojilo, já jsem začal točit šíleně pro Meg, najednou se do toho nalili trapeři, že se tam začalo jako pohybovat, Robin Zoot, blablabla, Izo, všichni. A tam to jako všechno pak šlo dál. No a k těm holkám, protože jako možná se to o tobě obecně neví, ale v Praze to o tobě určitě ví, že ty máš prostě vždycky vedle sebe krásný ženský. Já jsem nevěděl, že máš se to jako ví. No to se jako ví. Aha, okay. Šlamač dívčích srdcí v Praze. Tak to je strašná pověst. No, nebo jako by je to super pověst. Nemáš jako dobrý vkus, to si nemyslím, že to je špatná pověst. Jasně, ale zní to jak toho, že jak pan ne. Kurevník úplně. Ne, ne, to ne. Ne, ale ano, mám krásnou přítelkyni. Máš krásnou přítelkyni. Já teda jsem věděl, že nějaký slečnách předtím taky byly krásný. A v tom všem, co děláš, je vůbec jako možný mít přítelkyni a vztah? No jako, je to těžký, že jo? Protože... Já vím, že tady jste nějaký jako první trošku jako pořádný vztah takhle veřejně. Vy jste spolu teď byli na dovolený, co tak jako no, sleduju. Jako jak to zvládáš? Je to můj třetí další vztah. Jo. S tím, že podle mě víš jakoby o těchto dvou jenom. Jakože vztazích. Jo, tak já vím asi i o mimo vztazích. Ježišmaré. Ale všechno pak jako kudly k svině, jakože pak hezký holky. Okay. Tak na co je zbalíš? Jak mám dát tak svoje tajné metody. Jo? No jasně. Hele, tak strachové to umí, ne? Strachové to umí, je to tam v tom méně, už to začíná. Ne, jako já si myslím, že docela atraktivní je ta akce, teda akce, ta práce, kterou jako dělám, že to kolem toho je, to má jako vibe. Takže jim nabídne, že budou v klipu a to tím nechci říct. To chci říct jenom, že je to vlastně jako zajímavý pro nějaký první moment toho se začít bavit. Tak je to charismatický, jako dělat tolik možná, věcí, jako najednou to je jako...
Je to takový, neříkám, že jsem na to ty holky zbalil, ale že je to něco, proč vlastně se s tebou začnou bavit. Mm-hmm. Víš, že to je takový jako, že tě neotravuje random kluk prostě, že nevím s čím, ale pak ve výsledku já umím docela jako naslouchat a povídat, takže jako umím si to asi takhle zbalit slovně. No, a co tvůj aktuální vztah? Vynikající. Ty vůbec nejsiš jako soukromý o tobě nějak dohledat, teda teď jsme se dozvěděli o bratranci, ale jako ty moc jako nezdílíš svoje soukromí. Je to tím, že na to nemáš čas a fakt takhle hodně pracuješ, nebo že spíš nechceš? No, spíš protože nemám jako mimo pracovní aktivity příliš. Že fakt jako já ráno vstanu, jedu prostě na schůzky a schůzku až do 8 večer třeba, do 9 večer a pak mám kreativní část. A jedu prostě do půlnoci a půjdu spát. A pak jako když už sdílím osobní život, tak je to přesně přítelkyně, o který víš. A nebo nevím vlastně, jako, ale občas něco sdílím taky. Něco takový, vůbec, jo. Úplně jsem z toho vůbec. Úplně. Teďka jsem se o tom akorát bavil s Kubou, jsme byli snowboardem, jsme byli na večeři a říkal jsem, že já vlastně nikam nechodím. Jsem jako půl roku nikde nebyl třeba. Píš, to nebaví nebo vůbec. Jakože už je to repetitivní pro mě strašně, že vlastně je to úplně stejný. Že když si přijdeš někam, dáš si drink, řešíte stejný nesmysly. Víš, jakože hrozně mě to vlastně přestalo bavit. A nějak jsem jako došel k tomu, že mě to víc vyčerpává, než naplňuje. Jasně. A že mám dost sociálního kontaktu ve své práci, že prostě fakt jako, když máš za den 10 schůzek, tak prostě celý týden, večer, tak nepotřebuješ ještě jako jít večer někam bavit se o tom, jaký jsi měla den, že prostě už jako si dojedu svoje, řeknu to doma Veronice a jdu spát. takže to ano, jako osobní život si myslím, že občas se u mě objeví, když třeba jedu přesně do toho svého rodného města, tak tam něco jako nahodím, že jsem jako třeba u prarodičů, kde jsem prostě jako vyrůstal, tak si tam něco hodím, ale ve výsledku za celý den mě se hrozně často stává, já vždycky sdílím Instagram, že ho beru jako pracovní, tak tam sdílím takové aktivity, které jsou, že připravujem nový klip, že vychází tato video, že nameguje nový video, že bude koncert teďka v pátek, že něco. A takhle tam dávám ty informace vlastně pro ty svoje sledující. Je to tak jako newsletter z mých projektů v podstatě. Občas do toho hodím něco, ale jako kolikrát se přistínu u toho, že po celém dnu si řeknu no a že jsem tam vlastně nic ani nestihl přidat. Víš, jo, jako, že prostě furt, no. Jsem byl na 10 fakt jako cool schůzkách, že prostě kdybych stál jenom to logo té firmy, tak prostě už je to jako, že jakože před 10 ale tam nemůžeš sedět řekla. A prosím vás, tady jak máme ty notebooky a úplně tady brainstormujeme, já si to jenom vyfotím na storyčko. Ne, jasně, že ne, ale to je prostě, třeba jenom, no. To jsem třeba dělal, když jsem šel na schůzku do Univerzlu, když jsem byl mladší, že jsem třeba říkal jsem to jako vyfotil, dal jsem se na story a všichni, že a víš, že takhle ve výsledku jsem byl teďka fakt jako na cool schůzkách v dobrých firmách a stačí jenom vstup do té firmy, cokoliv, jako. A ne, vlastně máš, jako, jak tam plníš ten den a už ani na tohle, jako vždycky zapomínám, nemám to čas. No, přesně na to zapomeneš, pak se na to vzpomeneš, že tyjo, tady jsem byl, a ty lidi to strašně vnímají. Já to sleduju na tom, když třeba mám období, kdy chodím hodně cvičit, tak mi pak začnou chodit zprávy, že ty neděláš nic jiného, než že cvičíš. Ale to je to, že když skončíš tam fitku, tak se teda dobiláš k tomu zrcadlu, uděláš si fotku, aby chápeš, a tam tě to napadne. No, ale když celý den pracuješ, třeba jako včera jsem měla fakt jako podepsala jsem úplně super deal a jako nenapadlo mě u té smlouvy jako prosím vás, já si to tady vyfotím. Tak ono to je blbý, že jo, to jako nechceš tam neozačít před ním, je to blbý. Jako to. A taky to, že toho máš tolik, ani se nezastavíš v tom běhu, že? Tak právě to, no, přesně. Vždycky 15 minut na přesun a jedeš prostě, nenapadne tě jako ještě na tu minutu jako něco a ono to zní jak hrozná blbost, ale jak říkáš, lidi to strašně vnímají. A dělá to přesně takovou tu auru potom kolem té tvý osoby ještě jako té kariéry, jako, je to tak, no. Jako v ohledu na lidi. A to je třeba věc, proč já si myslím, že jsem byl jeden z prvních režisérů, který se jako veřejně prezentovali svojí prací na Instagramu ve smyslu toho, že ukazovali backstage a něco a že kvůli tomu mi jako narostla vlastně kariéra dost. Aha. A byl jsem na to třeba hrozně jako hejtovaný jako z té režisérské scény, že jsem byl takový ten jako Instagramový, jakože někdy jsem tam nedal nějaký šílenosti, ale komunikoval jsem s těma lidma. A dělal jsem to vždycky jenom z toho důvodu, že jsem věděl, že ty lidi, ty sledující, tehdy to byly vlastně fanoušci Milion Plus nejvíc. Tak to mohly být jako klidně od 13 let do 20 let. To bylo jako největší procento tam určitě. A věděl jsem, že oni jako, ty jsou malí, mladí, ale oni dorostou, že? Jako až dorostou, tak začnou dělat asi někde v kreativní tvorbě, když jako sledovali intenzivně hudbu.
je dost možný, že půjdu do marketingové firmy třeba. Tam chodí všichni, jako mi přijde. To je taky záměr. A že jsi měl záměr a teď to všechno jakoby z toho odráží. Že přijdu někam na schůzku a řekne mi, jo, já jsem vás sledoval prostě jo, od mýho mládí a prostě to klipy byly super a pojďme udělat reklamu. A ne, jakoby funguje to. A jo. To bylo celou dobu vlastně jako ten záměr a dá to jako smysl. Ale právě i to je, kdybych si nefotil, že jdu dáme něco, že jsme udělali teďka tohle, že teďko tady to, tak vlastně tenhle ten efekt se nedostaví. Já si myslím, že je to o tom, že se člověk musí umět trošku prodat. No. 100%, tebe to vyšlo hezky. Tak jo, pojďme dát anketku na závěr. To už jsme na závěru? Ano, už okay. Mluvíme 3/4 hodiny. Fakt jo. Jo. Okay. Takže, kdo z československé scény tě nejvíc baví? Obecně, jako třeba klidně influencer, herec, já nevím, takhle zpěvák, rapper. To tě napadne jako první? Že nevím. Nikoho rád sleduješ? No to já právě nikomu se sleduji. Nikoho. Ale jako kdybych... Já mám jako určitou inspiraci třeba v Jakšovi, protože my spolu teďka cestujeme do New Yorku kvůli projektu Most Wanted a Fuck Damn jeho, že jsme to jako spojili a lítáme tam točit klipy s místňákama. A tak v něm vlastně trošku jako vidím takovej vzor, protože asi od, nevím, 9 let starší a má podobné aktivity jako já, nebo má podobné zájmy jako já, takže vlastně jeho i rád sleduju, protože v něm vidím takového toho jako staršího, vlastně ne jako bráchu, nebo možná bráchu, nevím, takový prostě jako vzor, který můžeš zlížet. Možná jeho, ale nevím, jako z hudební tvorby mě baví hrozně Ven, to je takový mladý Slovák, doporučuji se poslechnout. A nevím, jako já moc nejsem typ, který by přesně jako jenom sjížděl sítě nebo YouTube, a fakt to na to, no. Jako nesleduju to moc. Když se československé scény tě nejvíc irituje, jestli je nějaká kauza nebo člověk, kterýho nemusíš? Jako z rapový scény, kdo mě obecně irituje? Obecně. Mm-hmm. A nebo z té rapový scény. Mm-hmm. A to se tak si nechtěl úplně říkat. No tak on tam jako není nikdo, kdo bych takhle jako veřejně asi zdisil. Ale úplně mě irituje Kajumi a Reigo. To jako nedávám. To je jako, že tady ten jakoby styl lidí mě moc jako to, no. Rego hudebně, to mi přijde jako zvláštní trochu, ale jestli to má posluchače, tak why not, teď si každý dělá, poslouchá, co chce a budu jedině rád. Ale jako mě operituje jako tím, co dělá, jakože... Že Mikýř to říká vždycky úplně přesně. Vždycky s ním se, jako když koukám na Mikýřovo videa občas, tak se říkám vždycky úplně, ty vole, je to tak. A teďka nová ještě ta... McDonald kampaně, to jsem úplně hotový z toho. No, já jsem to moc nepochopila. No. Já jsem to teda pochopil a vlastně to hrozně funguje, protože to má extrémní dosah. Jasně, no každý tak to dobře, ví. Ale jako k té osobnosti a k tomu, co jinak dělá, jako by mi to přijde, jakože why prostě celý. Jako mě by zajímalo, jak moc mu to peníze zkazí. Peníze za to dostal. No jako peníze, to je mi jako jedno, to asi je jako jedna věc. Ale přijde, spíš že tam má restauraci, no přesně, má kterou prostě chce dělat André, na levelu a pak udělá no, jako smekáč. No proto to nechápu. A teď já jsem koukal, třeba jsem projel jako TikTok, kde tam mě vyskočil, říkám, ty kouknu na první komentář a tam. Občas jsme chodili do té restaurace, teď už tam nikdy nepůjdu. A třeba 3,5 tisíce lajků. Říkám, jako tomu musí nemá jako uškodit. No a vy si hraješ na vysokou gastronomii. No. Já proti němu vůbec nic nemám. Já celkově koukám na Masterchef a hrozně ráda to sleduju. A jako... On jako je sympatický. Nechci, normálně, jako, že on... jo, no. Ale spíš mi to přijde jako hrozně zbytečný. Fakt musíš poskakovat prostě v houskovém oblečku, jako aby jsi měl views, jakože fakt si myslím, že to je zbytečný. A když máš přesně za sebou takhle velký a krásný projekt, děláš prostě fakt vysokou gastronomii a pak, no... No, přišlo mi to jako zbytečný. Je to zbytečný, no, tak je smysl. Ale tak jako hype to má, takže asi to splnilo účel. Nejbizarnější požadavek do klipu? Nejbizarnější požadavek do klipu? Jako vloženě, co mi zadal někdo, že tam chce mít. Jo, tak to je teďka, to ještě není hotový, ale ten má za mnou přišlo, že by chtěli být na... Jak se tomu říká? Když máš piedestál. No. Víš, jako, že stojíš na piedestálu. Ano. Ale že jsi celý pozlacenej a že vyjíždíš nahoru. Jako Rolls Royce budou mít takže prostě, takhle vyjíždíš jako pozlacenej člověk, jako socha. Jo. Moslazná socha, třeba nevím. A, prostě a jako pojedeš prostě. A vyjíždíš a kolem tančí tanečnice. Moment. Sexy tanečnice tam tančí kolem tebe. A
kdo to chce? Ne, no. Ale jakože ono to bude trochu jinak. Řekl jsem, jakoby, jak to bude, aby to bylo zkusnutelný. Okay. Já jsem našel jako kompromis, který bude pár dobře, bude to jako cool, ale bude to prostě tak stylizovaný, jako aby to prostě nebylo, že jenom že se. Takže jo, nějakým způsobem se to asi udělá, aby to fungovalo, ale je to bizárno. Tvůj nejoblíbenější klip? Můj jako že jako ever. Nebo můj. Tvůj. Můj. Tak můj. Bych řekl, že buď to jedna, dva, co jsme dělali s Izem. To bylo takový výrazný, dodnes jako lidi mi to posílali, že bomba. Cheers, co jsme dělali s Rytmusem Šínem, to jsem taky zmiňoval, to je jako byl jeden z těch rozpočtovějších a tam jsme fakt jako si zkoušeli spoustu věcí, jak to bylo super. Hranice s Aktorem, to mělo takovou jako dobrou auru, když vlastně on taky rok nic nevydal, to vyšlo tohle a všichni jako z toho byli takový, že fuh. Tak to mělo jako dobrou auru kolem sebe, to mě bavilo a dodnes se na to jako občas mrknu. A je to vlastně hrozně jednoduchý, že to je v restauraci, jenom je to reference na Scarface a tak. A vlastně to mělo jako hrozný efekt. A možná teďka i jako z pohledu toho Most Wanted mýho, tak je to Pod Drn, protože to je jako jeden z asi nejlepších klipů, co tam vznikly. A dobře se to sedlo, dobrá sestava na tracku, všechno, lidi dobrý feedback, takže to mě baví taky. Mm-hmm. Ale nemám jako jeden, který věří, že to je ten můj top. Nemám to tak, já prostě, jak jsem ti říkal, já moc jako si neumím ani říct, že tenhle je nejlepší klip, co jsem kdy udělal, protože mě vždycky na něm něco vadí, takže nemám to takhle, to ale znám. Odpovídám ti z důvodu, že jako musím. Tak. Ok. Myslíš, že máš CZSK nějakou konkurenci v tom, co děláš? Spoustu. To tě napadne. Ale neberu to jako konkurenci. Já se tomu hrozně jako vyhýbám, tomu slovu, i když ostatní ne. Tak vlastně já to tak neberu, já to prostě si dělám něco svýho, mám to nějaký tým, mám jako klienty, kteří se mi vracejí rádi, to mi stačí. Tak ale kdybys měl říct třeba, kdo je za tebe dobrý v Československu? No to je ono, já moc nasleduju ty klipy, že jo? Takže já nevím, kdo teďka jakoby nejaktivněji točí, já nevím, kdo je teďka jakoby nejvíc. Teď. Já myslím, jakoby je potřeba jako aktuálně, víš, jakože aha. Jako obecně. Tak dřív točil třeba Petr Simon dost, pro Milion Plus a tak. Mm-hmm. Tak to jsem jako ve svém ranějším věku možná ho bral trochu jako vzor i konkurenci. Mm-hmm. Jsem, to byl takový můj pík, který já jsem chtěl jako dosáhnout, že být jako v tom levelu, co on. Ale ten vlastně teďka podle mě už nic neudělal třeba rok nebo dva, jestli se nepletu. A spíš dělá reklamy. Přemýšlím. Ondra Kudin teďka dělá docela pěkný klipy. A Mahdís, ale ty vlastně točí víc jako popové věci a já jsem furt v tom rapu, jako primárně, jakože 80%. Mickey Gold. Mickey Gold, ok, ale tak jakože on je spíš producent. Že on no vlastně já jako myslím, že on je spíš tak trochu všechno. Já jsem s ním žila 3 roky, tak to a jo, vlastně, vy jste byl spolu. Jo. Ok, yes. Já bych nemohla ho tady nezmínit. Já si myslím, že on je fakt strašně šikovnej, no. Hmm? A vím, že on tě bral jako takovou jako zdravou konkurenci, jako okay. že jste to. Okay. Peníze nebo fame? Peníze. Píla nebo talent? Píla. Blondýny nebo brunety? Brunety. Jak by ses popsal 3 slovy? Kdyby to byly přídavný jména, tak asi ambiciozní, precizní a složitej. Kreativní. No právě u té kreativy je to taková vytrénovaná kreativa. Já jsem nikdy nebyl kreativní člověk. Stejně jako jsem nikdy nebyl ambiciozní. Já jsem se to všechno vlastně jako naučil postupně a nějak jsem to semínko jako zalil. Jakože víš, nikdy jsem to v sobě neměl. Jako, to je strašně motivační. Jako jde to, podle mě všechno zde. Jenom prostě musíš mít důvod. Mm-hmm. Co na ostatních nemáš rád, nějaká vlastnost? Nespolehlivost a nesamostatnost jsou věci, které mě úplně irituju. A zrovna včera jsem se o tom bavil, jsem byl na rozhovoru v Esquire a byla tam úplně stejná otázka a odpovídali na to všichni stejně. Že tam bylo víc potom, chlapů, no. Takhle podobných, co dělám podobné věci jako já a všichni odpovídali úplně stejně. Aha. A v tomhle mě zase ale inspiroval Jakša, že jsme byli v New Yorku, jak jsme měli takový jako talky, který mě jako něčím obohatili a tam právě zmiňoval, že ho to taky jako hrozně irituje, že ho to hrozně štvalo a že vždycky chtěl po svých zaměstnancích prostě 100% výkon, ale že si vlastně jako uvědomil, že nikdo není jako ty a jenom ty máš to tempo, co máš, takže vlastně nemůžeš očekávat po ostatních, že oni budou jako ty.
protože nikdo tak není stavený. A musí vlastně, já se učím teďka jako tohle vlastně akceptovat a respektovat to, že vlastně ty lidi jako na to nejsou stavený a není pro ně priorita dělat jako, nevím, nejlepší projekt tady tom, mít tamhle něco. Víš, jakože prostě lidi tak nejsou nastavený. Jako to je pravda, samozřejmě na jednu stranu, ale pak na druhou stranu jsou tady i deadliney a nějaký domluvy, který jasně, spousta lidí není schopná dodržet. A třeba kdybych měla odpovědět, tak bych odpověděla úplně stejně. Protože když máš nějakou zodpovědnost a děláš to přesně takhle hodně, tak očekáváš s lidma, ze který si už vybereš na to, že budou schopný. A mě třeba osobně taky hrozně irituje jako neschopnost, nedochvilnost, taková ta laxnost, to je. No, takže no, je to strašný, vlast. Ale přesně. No, jako třeba ta nesamostatnost, to je prostě daň. No. Jakože máš tým, musíš se připomínat. Málo kdy, a jako i v mém týmu, tam naštěstí je to takový, jakože větší procento je samostatné, že to jako nemusím připomínat každou blbost a že mě kryjou záda, že máme sdílený kalendář a vědí vlastně jako všechno samé. Ale furt je tam procento, který prostě vím, že vždycky musím volat, vždycky se musím ptát, nebo třeba projekt manažerka z naší produkce jako to musí řešit za ně, protože fakt jako ví, že to prostě neudělá sám ten člověk. Ale je třeba talentovaný. Jenom každý nemá. Tam je totiž dobrý mít jako ten střed toho, kdy máš jakože talent, máš tu píli a máš tu samostatnost nebo zodpovědnost nebo něco. Další a to otázka. Moc lidí nemá prostě. Další otázka je, co si na lidech naopak ceníš. Takže to je tohleto kombo. No. To je jako něco, co úplně vždycky děkuju za to, že si vám můžu dělat. No, protože to fakt je, to je tak odpočinkový najednou. Víš, když ten člověk jako všechno odevzdá včas a ještě s tebou komunikuje normálně, ani takový, že ho musíš nahánět prostě a že ti řekne, jo, za hodinu to pošlo to za 3 hodiny. Jasně. Tak. Protože to je taky těžké, ty lidi vlastně nesou v té pozici, ve který se ty a nechápou, že když něco napíšou, že to má dopad na další 4 lidi tamhle, klienty třeba, nebo kohokoliv. Takže to je takový, to je složitější. No. Čeho se nejvíc bojíš? Máš moje otázky z toho Squaru, viď? I ptali se na to stejně, já to asi vydám dřív, takže. To určitě vydáš dřív, no. Takže oni mají otázky od tebe. No, já jsem tam taky na to odpovídal teda. A říkal jsem, že já se vlastně jako cíleně ničeho nebojím, co se týče jakože práce nebo obav z něčeho nebo takhle. Že vlastně vždycky si každý svůj strach jako odůvodním a řeknu si vlastně, že proč se toho bojím, víš co? Nebo když mám třeba velký projekt před sebou a mám začíná mít takový ty pocity, jako hele, tyho, no, to bude možná takový bohubu, tak vlastně si řeknu, no a když to zvládne někdo jiný, jak to zvládnu taky. To je jaká moje pomůcka, vlastně, kterou si říkám jako celý život, že když to zvládne někdo, tak to dám taky. A to mi jako pomáhá, ale kdybych měl říct jako strachy vyloženě, jaký ty jako kdy neovlivníš, taky nepříjemnosti, tak to mám z moře, jakože z otevřeného prostoru, že nevidím dolů a nevím, co tam je. To je strašně nepříjemné. A jako skočím z lodi, jak jsme byli třeba skočím tak z lodi. To vůbec. Je mi to jako jedno. Ale ve výsledku to sám jako nezdržu, rovno si plavu pryč, víš se, jako řekla pryč a jsem spokojený. Ale tak tady z tohohle a poslední dobou docela z nemocí. Jakože z nějaký nemoci prostě, že bych byl nemocný, nebo že někdo v mém okolí bude nemocný. Vážně, jako smrtelně třeba. Tak to je taková mě, jako když se to téma začne řešit, tak je mi z toho vyloženě jako úzko prostě. Ale nějak jako nad tím nepřemýšlím. Víš, jako je to takový, že když se to začne řešit, tak je mi to nepříjemný a vím, že to není téma, který já chci řešit. No, jakože zatěžovat se jim. Jasně. Máš to třeba i taková ze smrti? Ne. To je těžký téma pro spoustu mladých lidí. Ne, jakože kdybych umřel, tak mi to nevadí. Tak to už asi, to je potom asi jedno. Ale téma smrti obecně. No, to jsem to teda zakončila. Jo, no, jo, smrtelně. Ale to, jako, to je taková deep otázka. Jakože mě to vlastně zajímá docela. Jakože co bude potom? Jakože nepotřebuju to. Co myslíš, že bude to potom? Tak pojďme, to mě to zajímá. A nepotřebuju to teď? Myslím tu smrt? Jakože není to něco, že bych najednou jako jo, to bude paráda, až umřu, víš? Jako vůbec. Jakože užívám si život, já jsem spokojený, ale právě tím, jak jsem spokojený, tak kdybych teďka umřel, tak vlastně umírám jako v pohodě. Nemám takový to, že bych něco nedokončil, že bych něčeho nedosáhl, čeho bych třeba potřeboval nutně dosáhnout, to vůbec. Já vlastně mám jako všechno, co chci a jenom to jako si stanovuju cíle, abych nemrznul na jednom místě, ale ve výsledku jsem spokojený člověk. Takže vlastně to jsme to vlastně nemohli ukončit líp. Je to tak. Děkuju moc, že jsi přišel, bylo to moc příjemný. Myslím si, že jsme se toho dozvěděli zase spoustu nového o tobě a já ti budu přát jenom štěstí a spoustu úspěchů v budoucnu. Napodobně, děkuji za pozvání. Děkuju moc a děkujeme za zhlédnutí, nezapomeňte dát like, odběr a uvidíme se u dalšího dílu, mějte se moc hezky.